Já vás moc zdravím u dnešního vysílání, které je na téma ulpívání a ne proč s ním přestat, pokud chcete žít prospěšný život. Pokud chcete žít život v laskavosti a pokud si ho nechcete zbytečně komplikovat. Já počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě slyšíte, že mě vidíte, že nám to technicky funguje. A hned poté bych začala o tomto tématu, o kterém jsem se včera v textovém příspěvku na facebookové stránce Detoxikuj život zmínila, ale dneska bych toto téma chtěla probrat trochu víc do hloubky, protože je z mého pohledu velmi důležité. A zrovna nyní, aktuálně v těch dnech, které plynou, se velmi často setkávám s tím, že lidé lpějí. Lidé lpějí na mnoha a mnoha věcech a skutečnostech a opravdu jim to velmi komplikuje život. Takže já pevně věřím, že toto vysílání vám pomůže k tomu, že si něco zvědomíte, něco uvědomíte a pokud budete vychtít a pokud si tak vyberete, tak třeba s tím nějak naložíte nebo uděláte nějaké kroky k tomu, aby zkrátka se vám žilo díky nelpění lépe. Takže já koukám, že nám spojení funguje, píšete, že mě vidíte a že mě slyšíte. To druhé je mnohem důležitější, takže já jsem moc ráda za vaši zpětnou vazbu. Moc vám děkuju. A začala bych teda rovnou o tom dnešním tématu, které je, jak ještě jednou teda zmiňuji, ulpívání a ne proč s ním přestat. Pokud chcete ve vašem životě žít prospěšněji, pokud chcete žít ve větší laskavosti a pokud nemáte chuť si zbytečně komplikovat život. Ulpívání jako takové je vlastně taková forma žádostivosti. Je to vlastně uchopování, je to jistá forma závislosti. A stahuje naší pozornost velmi, velmi vyostřeně k jednomu tématu. To znamená, že když se děje něco, kde o něco můžeme přijít, na čem ulpíváme, ať už jde o vztah, ať už jde o zaměstnání, ať už jde o cokoliv materiálního, tak my prostě nedokážeme tu naší pozornost od toho tématu odpoutat. To znamená, neustále se tím zabýváme a máme velký strach, že to ztratíme. Co je ale mnohem horší, je to, že ten náš strach podprahově funguje i ve chvíli, kdy to ještě vlastně ztratit nemáme, nebo kdy se neděje nic, co by prostě ukazovalo nebo poukazovalo na to, že bychom o to přijít mohli. Ale protože na tom lpíme, protože máme pocit, že díky tomu je náš život smysluplnější, jednodušší, obohacenější a tak dále, tak my stahujeme podprahově tu pozornost k tomu strachu a k těm obavám, že by to mohlo zmizet, že by to mohlo z našeho života odplynout a máme s tím problém. Z mého pohledu jako takového vnímám takové čtyři hlavní druhy toho ulpívání. To první je na smyslových požitcích. Ulpívání na smyslových požitcích mi přijde velmi, velmi neprospěšné. To znamená, my třeba dokážeme ulpívat na nějakém mechanickém sexuálním životě, pokud my si zvědomíme, že ten sexuální život pro nás má nějaký chvilkový atribut, nějaké vášně nebo touhy nebo napětí nebo dokazování si něčeho, tak jsme schopni na něm ulpívat, i když třeba v kontextu celkového toho vztahu je to jedna z mála věcí, která funguje. Nebo jsme schopni ulpívat na pochvale od cizích lidí, která v nás probouzí ty emoce, které my potřebujeme v uvozovkách vlastně fetovat. Potřebujeme je k tomu, aby jsme se dokázali stabilizovat a abychom se dokázali cítit lépe. Ulpívat můžeme opravdu na mnoha smyslových požitcích a jejich tou nosnou linkou je to, že z nás vzbuzují zkrátka dobrý pocit. To znamená nějaký pocit uspokojení, nějaký pocit touhy, nějaký pocit nadšení a tak dále. A vždycky to ulpívání se váže k tomu, že my jsme navázáni na vnější svět, že nejsme schopni naplnit sami sebe zevnitř. To je dobré si zvědomit.
tou druhou skupinou toho ulpívání je ulpívání na chybných hláškách nebo na chybných názorech, na chybných prohlášeních. A teďko nechci konkretizovat, co je správně a co není správně, protože každá lidská bytost má na každou věc úplně jiný náhled a úplně jiný názor, ale jde vlastně o to, že my si myslíme, pokud ulpíváme na tomto chybném prohlášení, že naše činy, naše nelaskavost nebo naše slova nemají následky, že jsou bez následků. A to je obrovská chiméra, ve které žije mnoho lidí a která dokáže z našich životů udělat opravdu peklo. Protože dokud my si nezvědomíme, že každé naše slovo, každá naše myšlenka, která navazuje emoci, má neuvěřitelně silnou energii a neuvěřitelnou moc v tom kontextu, co se děje potom za ní a co se vyvíjí dál, tak budeme stát na místě. Budeme stát na místě, budeme v zajetí nějakého neprospěšného myšlenkového kolotoče a budeme pořád dokola tvořit to, co ten náš život nebude zkvalitňovat, ale naopak, co ten náš život bude kazit a co ho bude vlastně házet do takového toho modu, když hráme osudu a říkáme si, že máme neustále smůlu. Takže to je skupina dvě. Skupina tři je ulpívání na materiálních věcech. To má taky spousta lidí, kdy my máme nějakou vysněnou věc a ve chvíli, kdy si ji pořídíme, tak na ní lpíme. A vůbec si nejsme schopni zvědomit, že nám to omezuje a svým způsobem i neprospěšně a závisle organizuje naše životy. Bývá to například, když si koupíte něco drahého, něco hodnotného, k čemu máte vztah, na co jste se těšili. Může to být drahý obraz dobytu, anebo to může být barák, nebo to může být auto. A určitě všichni znáte takový ten pocit, kdy jste si něco koupili a je úplně jedno, o co šlo, zkrátka pro vás to bylo nedostupné a potom jste si to pořídili. A pak jste na tom začali nezdravě ujíždět. To znamená, ti lidé, kteří si třeba koupí poprvé nové nebo dražší auto, tak se bojí někde zaparkovat. To auto hlídají. Hlídají ho z okna, chodí se dívat, jestli mu ho někdo neodřel, jestli někdo nestojí moc za nima blízko a tak dále a tak dále. V supermarketu používají ta místa úplně vzadu, protože co kdyby někdo otevřel dveře a to auto jim odřel. Nebo když si koupíte drahý obraz do bytu, tak znám spoustu lidí, kteří třeba přestali jezdit na dovolenou. Ono se to může zdát až jako legrační, ale opravdu to tak je. Prostě se najednou o ty věci, které třeba kumulovali doma, tak báli, že už se tam báli i pustit někoho, aby jim chodil zalývat kytky, nebo se tam báli pustit řemeslníka, že někde řekne, co doma mají a potom je navštíví zloději. A čím víc takovýhlech věcí máte, čím víc takových materiálních jakoby závislostí máte, tím víc jste v kleštích. Vy si na jednu stranu můžete myslet, že jste něčeho dosáhli, že máte nějaké hodnotné věci a tak dále a tak dále. Ale pokud odkryjete to vaše víko z toho podvědomí a zamyslíte se nad tím, tak zjistíte, že jste si na sebe ušili poměrně slušný kriminál. A tak to je s materiálníma věcma a s ulpíváním na nich. Tou čtvrtou, velmi pro mě podstatnou a důležitou skupinou, je ulpívání na pravidlech a na rituálech. My všichni máme určité rituály a my všichni respektujeme nebo i vytváříme třeba pro naši rodinu nebo pro naše přátele nebo pro sebe samé určitá pravidla. A ono do jisté chvíle je to roztomilý. Ono je roztomilý, že každý ráno vytáhnete svůj zelený hrnek, na kterém je slon a dáte si z něj kafe. Ono může být roztomilý, že kdykoliv přeběhne přes vaší cestu černá kočka, tak jdete jinou ulicí. Ono může působit roztomilé, že na každý běh, který se vám má povést, si berete pořád stejný tenisky. Ale v určitou chvíli už se z toho stává závislost a v určitou chvíli ta roztomilost je ta tam a jste opět v zajetí vlastních rituálů a pravidel. Potom, nebo jak to poznáte? Poznáte to velmi jednoduše, protože když se něco děje jinak, když je nějaká změna, tak s tím máte vnitřní problém.
ta vaše emoce zkrátka není prospěšná a není pozitivní. To znamená, jsou lidé, kteří mají problém na cizím místě si odskočit na toaletu. Jo? Jsou tak nafixováni na ten rituál na té jejich toaletě doma, že s tím mají opravdu problém. Jsou lidé, kteří mají problém někde přespat. Radši budou jezdit denně 200 km, než by někde přespali. Jsou lidé, kteří mají problém, když jim ráno někdo na jejich kávu dá jiný hrnek. Jsou lidé, kteří mají problém, že by nešli stejnou cestou do práce, že by museli jít jinudy, nebo že by někdo řekl, ať prostě změněj tu jejich trasu, ten jejich návyk, ať si v prvním obchodu nekupujou to kafe, ať si ho koupí až za rohem. Oni vám potom říkají, já jsem takhle zvyklý, nebo já jsem takhle zvyklá, mě to vyhovuje, proč bych to měnil nebo měnila. A neuvědomují si, že z určitých věcí se skrze ty návyky stávají závislosti. A ve chvíli, kdy je to závislost, tak i když si můžete sebe vícekrát říkat, že vám to vyhovuje a že to pro vás má určitý přínos, tak pokud se nad tím zamyslíte do hloubky, tak jediné, k čemu dospějete, je, že jste posílili rigidní složku myšlení. Že nejste najednou schopni uvažovat pružně. Že vám dělá problém každá změna. A to lpění se tak prodře do těch našich životů, že potom, když přijde opravdu nějaká větší změna, ať už se něco děje ve vztahu, nebo v zaměstnání, nebo v podnikání, kdykoliv se děje nějaká změna a máte něco vyměnit, tak vnímáte tuhletu věc, která by šla vyřešit a pořešit během pár dní, jako obrovský neřešitelný problém. A máte z toho stres, máte z toho nepříjemné pocity a máte pocit, že to je neřešitelná situace. Když se zamyslíte nad čímkoliv, co třeba teď řešíte a z čeho ten špatný pocit máte, tak se s vámi vsadím, že zatím bude lpění. Lpění na něčem. Lpění na vztahu, lpění na něčem materiálním, lpění na nějakém rituálu, lpění na nějakém pravidle, lpění na nějakém prohlášení, o kterém si myslíte, že je fajn a že to skrze něj tomu druhému nandáte. A vlastně vám ani nedochází, že sice mu to teď pro ten aktuální okamžik možná nandáte, ale že jste tím slovem a tou myšlenkou vytvořili něco, co se vrátí vám. A pokud to není nic příjemného nebo něco laskavého, tak se to vrací jako bumerang, akorát z úplně jiný strany, než byste čekali. To jsou takové čtyři hlavní skupiny, které se váží k tomu lpění, které nám komplikuje život. A já bych vám chtěla teď říct, jak se toho zbavit, anebo jak se naučit s tím pracovat. Takové metody, které jsou hlavní a které vám pomůžou poměrně rychle, dalo by se říct, že to jsou SOS metody, jsou dvě. Ta první je pokusit se za každou cenu najít nevýhody předmětu žádosti. To znamená to, na čem ulpíváte, ať už je to vztah, ať už je to nějaký rituál, ať už je to nějaké pravidlo, ať už je to něco materiálního, to je jedno. Najděte na tom nevýhodu. Jakoukoliv nevýhodu, protože úplně každá situace, úplně každá věc má vždycky dvě stránky. Má věc, která je fajn a věc, která je méně fajn, nebo ne méně fajn, ale třeba vám něco komplikuje, nebo kvůli tomu něco nemůžete, nebo se cítíte méně svobodní a tak dále a tak dále. Takže vaším prvním úkolem, pokud se chcete zbavit lpění, je najít tuto složku. Najděte nevýhodu. Nevýhodu, proč je vlastně to lpění nefajn. A ta druhá věc, která vám hodně pomůže, je obdarování. Laskavé obdarování. A teď pozor, já nemyslím, že někomu budete něco darovat. Já ani nemyslím, že tu věc, nebo ten vztah, nebo to cokoliv, na čem lpíte, někomu darujete. To ani není dost dobře možné. Ale vy to udělejte mentálně. Udělejte to v mentální laskavé energii. Prostě si představte, že ten váš dobrý pocit, který máte z toho, co vy děláte, z toho vašeho rituálu, z té materiální věci, z toho pravidla, které jste si na sebe ušili, z toho smyslového požitku, představte si,